Jindřišku, Ano, moja milá. Co chceš? Co chceš? no, tebe přece. Já chtěla bych ti něco říct, i když už asi tušíš, o co jde. Povídej, co máš na srdci. No, ty tak nějak se mi hrozně líbíš. Já to řekla. Promiň. Jeden tanec a už som jej. Dáme, taky Ty se mi líbíš. taky líbíš. Opravdu? A Jindříšku, nechtěl bys jít teďka za mnou? Chtěla bych ti něco ukázat. Oh. Chápu, ty šibalko. Kde? Ukážu ti. Pojď. Pojď za mnou. Šibalko. Ježišmaria, Ježišmaria. Jsi vzhůru. Fajn. To Ojej. bylo něco. Dúfam, že matka nebude mať problém s tým. A few moments later. A Jindro, co pak bys rád? Oh. Jen moc se mi to líbilo. Jo, bylo to pěkný. Nezníš moc přesvědčivě. No, abych řekla pravdu, za moc to nestálo.